Příčař, hnutí ANO. Já jsem tady slyšel spoustu argumentů pro, spoustu argumentů proti, proč tuto dotaci schválit, kterou neschválit. Za nás, my máme tu nevýhodu, anebo možná vlastně tu výhodu, že jsme 8 let nebyli v opozici. Snažili jsme se sem přijít s čistým štítem a dělit rovným dílem mezi ty, co si to zaslouží. Trochu jsme se setkali s tím, že na ty spolky, na ty lidi, kteří tady působili předtím, bylo nazíráno diskriminačně. A není na mě v tuhle chvilku, abych posuzoval, zda Dukla čerpala dotace nezákonně, nebo jestli ty dotace šly jinam, než měly. Na to máme úplně jiné složky. V tuhle chvíli stojíme před rozhodnutím, zda na základě chybných rozhodnutí sportovní komise a následného rozhodnutí kontrolního výboru přiznáme dotaci, či ty dotaci nepřiznáme. Za nás, za hnutí ANO, my se nechceme chovat tendenčně. Pro nás, pokud ta dotace nebyla uznána na základě něčeho, co bylo později vyvráceno, tak ta dotace může být přiznána. Paralelně s tím, tady trochu souhlasím s panem Dohnalem, i s panem Lepším a ostatními, může být dopracovávána koncepce rozdělování grantů. Ale takovou dotaci můžeme dopracovávat rok, dva nebo i tři roky. A nemusíme se dívat pouze na sportovní granty, můžeme se dívat na granty v celém spektru funkcí. Tolik asi k tomu. Díky. Děkuji, pan Jeleček.